To si, ne. Mám ho, vy jste dali like, já jsem ho chytil, já vám to říkal, tak to funguje přece. To říkám, já prostě ani... Ne. Tak ten musí být náš lidi. Ten nebude hnedka. Už. Kámo, to je Freddy. To si děláš standu, tak pojď, tak to nemám. Your special delivery is almost there, hej. Oh my god, proč já? Tady za mý vodbou, protože mám 16% a já... Jaká je na tohle sakra šance? Jaká je na tohle šance? Hydrace je důležitá tady v tomhle z těch nech. Takže píte, je to důležitý. Tady to potřeba nebudeme úplně, takže to zase odpíjou. Content! Čau lidi, mé jméno je Jakub, dalšího videa a v dnešním videu, jak jste si podle názvu mohli všimnout, si zahrajeme velmi trendy hru a velmi oblíbenou hru, převážně teda u ikona FNAF Special Delivery, což je jednoduše VR hra. Jak vidíte, tak na našem kanále jsou FNAF jakýkoliv série dost oblíbené, tak jsem si řekl, že by to taky mohl zkusit. Takže tady tím bych chtěl teda strašně moc poděkovat ikonovi, jo, dílo máte tady. A tady s tím teda chci poděkovat, že mi taky poradil a dal nějaký rady. Abych to nějak reportoval, takhle na začátek si dáme klasický medailonek, že pokud jsi ještě nedal like, tak ho běžně dolů ten like dej. Pokud tady dáte 40 lajků do 24 hodin, tak natočím další sérii nebo další díl hnedka příští týden a uděláme tady z toho takovou menší sérii, jelikož v té hře je celkem dost toho, co se to dělat. Kupujte můj merch, který máte hnedka jako dole první odkaz v popisku. Teďka se skoro doprodala druhá várka, takže pokud něco chceš a co nejdřív, tak bych ti fakt doporučoval jednat co nejrychleji, jelikož za chvilku tam zase opět nic nebude a bude nějakou dobu trvat, než se zase všechno obnoví a bude zase jak skladem. Mě už to nedá prodlužovat, pokud máte odběr, tak tam hoďte odběr. A i se zvonečkem, ať vám neunikne ani jedno nový videjko, sdělte tady to video všem kamarádům, se tady asi třeba koukáte na FNAFku nebo takhle. Já bohužel nemám Airpody, takže bude muset takhle nasadit obyčejný sluchátka. Každopádně já jsem teďka takhle na úvodní obrazovce a všiml jsem si, že pokaždý, když to jdu zapínáte, tak vlastně se vám tam objeví jiný animatronik, takže uděláme úplně tu samou taktiku. Zkuste teďka do komentářů schválně typovat, jaký animatronik bude právě v dnešním videu na obrazovce. Já si typuju, že by tam mohl být. Kdo by tam mohl být? Já jsem tam měl buď Freddyho, Chiku, anebo Springtrapa, takže v dnešním díle bych řekl, že tam bude Springtrap, protože toho jsem tam měl jako nejčastěji. Takže to zapneme. Já jsem zvědavý, kdo nám tam teďka padne. Je tam Baby, takže nevadí, trošku jsme se minuli, ale myslím si, že Baby je tady tohle jsem hodně těžká. Já si myslím, že třetí nebo čtvrtá mi říkal jako nejtěžší tady v tohle z té hře. V komunitě jste si odhlasovali, že tady tohle zahrajeme, takže si jde to den teda zahrát. Aby se jako konečně tomu dostal, ta hra je jednoduše o tom, že vy máte za úkol chytat nějaký animatroniky, takže ten na princip třeba Pokémon Go. A jednoduše to musíte chytat, potom si vylepšujete, může vám z toho padat nějaký obleky a můžete fakt jakoby to někoho třeba posílat, takže já mám určitě v plánu, až si vylepším jako pořád animatronika, tak mám v plánu ho poslat na ikona, takže to by taky mal být sranda, takže určitě dejte like, pokud chcete, abych to na ikona poslal nějakého to animatronika. No každopádně, jak jsem říkal, tak tady to videjko jsem už jednou přetáčel, z důvodu toho, že se mi to prostě fakt jako nepodařilo. Takže si myslím, že u téhle série se to bude stát hodně často, už jenom kvůli tomu. Ta hra ne vždycky vám nabídne, že tam prostě jako někdo k vám přijde. Jak vidím, tak my jsme teďka prošvihli už jedno animatronika, že byl u nás, takže nevadí. Každopádně takhle tady ten princip hry. Jednoduše takhle máte za úkol hledat nějaký, nevím, jak se tomu teďka přesně říká, ale máte hledat prostě takový speciální světýlka, který máte nabrat a pomocí toho si pak jednoduše vylepšujete ty animatroniky. Takže paní, já tady někde mám blízko, zase tady, OK. To je zase ale hodně daleko, takže já si to musím se tam přitáhnout. Oh shit, teďka jdeme prvního animatronika chytit, snad. Tady někde je, tady je. Oh shit, já jsem, tady to bude fakt hrozný. Já se teďka musím fakt snažit, je to teda Bonnie. Jsem zvědavý, jestli se nám to povede. Oh shit! No každopádně, furt počnejte s tím, že to hraju fakt třeba maximálně hodinu, to mám na tom jako nahranou. Takže počkej, já teďka musím úplně mimo kameru, takže teďka mě moc neuslyšíte. Tak, počkej, já se to takhle vezmu. Tak, máme tady další animatronika, rychle, zpátky. A jdem hledat, takže kde je? Kde seš ty svině? Teďka si maximálně 103, abychom... Tady někde je. Jo, takže to jenom...
Já strašně panikařím, to je moje největší chyba. Tak kde? Jenom jo, tady je někde. Teďka je tady a nevím vůbec, kdo to je. Teďka je tady. Hej, on je dost jako... Zase to fejkuje, ouši, takže počkej, jdeme na dál. Teďka lidi to fakt nebudu komentovat, abychom měli už aspoň něco. Jo, takže někde tady, fejkuje určitě. Co to? Já fakt strašně nezmatkoval, teďka to fakt nefejkoval, já jsem takový idiot. 2000 years later. Máme tady dalšího animatronika. To si... Ne. Zřejmě ne tady, tak pojď. Tebe chytnu. Oh shit, ne, Freddy, kámo, to si děláš srandu. Ne. Kam šel, tady je. Tak pojď. Tak pojď ke mně, pojď. Tam kam patříš, do mé sbírky pěkně. Like, dělej. Ha! Mámo, vy jste dali like, já jsem ho chytil, já vám to říkal, tak to funguje přece. Funguje to! Ne, samozřejmě, jako Freddy je jako reálně úplně jako nic, jo, tady v tomhle stone, tady v tady téhle hře, jo, takže samozřejmě se nedělám nějaký naděl, ale konečně se nám to povedlo chytit. 6.5 hours later. No, já jsem si dělal teda tak přibližně půl hodiny pauzu. Jako nás týkají animatrony, takže mě fakt zajímá, jestli to konečně už dáme. Takže se teda dávat pozor na glitche a ještě hlavně pacha, jestli nefejkuje nebo takhle. Tak jo, tak to si pro něj. Dá jsem si pauzu, takže jsem týká trošku zvyčlený. A takže teďka jede tady, dobře, takže začneme v pohodě. Dobře, to fake, ne? Jak jinak? Kde jsi teďka? Tady jsi, tak pojď. Teďka ho mám. Dobrý, čekaj naše. Tam se asi přece jenom trošku pomohla, jo, co si budem. Máme konečně první strik a teďka se jsem dostal na druhý. Protože těch her bylo tolik, jako nás nějaké, ještě jsou kolem nás dva. Oh my god, lidi, OK. To jsem nečekal, že kolem nás budou jakože dva, takže za chvilku tady máme další, jo. Jenom teďka zbrat nějaké ty remnanty, dokud jako můžeme, když tady... my oblku, a on už je tady, tak pojď. Tady zase bude nebo čeká určitě, protože teďka chodí furt. Tady je někde. Tady to je on vždycky nejhorší, protože... Tady nemám takový rozhled. Tak je tady ta akutu zkápená. Ježiš, fake, no teď teďka jsem zase spanka, že tak... Já jsem si říkal, že jako nějak nemoc jako nemluvil. Tady je někdo zase, oh my god, ten je to fakt nejhorší. Tento skvěl teda musel přece kvěl. Jo, dobrý. Tento skvěl teda máme, takže máme druhý strik, takže netka takhle po pauze se nám to povedlo, přece jenom už jsem se trošku uklinil. Takže máme druhý strik, super, to je hodně dobrý. A zase ale jenom party jsme dostali, protože mi teďka zbývat ty remnanty, ty se budou dost hodit. Mezi tím se nám dobije baterka, takže v pohodě. A už tady máme nějaký, aspoň jeden, děkujte. A nebo taky může přijít ten animatronik, tak pojď. Teďka do třetí jsem šel dobrý, jo. Tebe už mám. Kde seš? Tady seš někde. Tady seš, u kamery. Ahoj. Tak pojď. Někam tady se pohybuješ. Ty fejkuje to, což je v pohodě. Já nechci moc splitovat baterkou tím, že budu jít jako rozklícovat. Oh shit. Tady seš. Ne. Tak pojď. Já si kafe masu malé jsou celý. To říkám, že glitchne, já to říkám furt. Tak pojď, kde seš. Už tady mám přízraky, super. Tyka je tady, to je fakt nejhorší věc. Dobře, to se posouvá tady takhle. Tak pojď. Nice. Třetí strik, dobrý, už se nám daří, už točíme 5 minut a teďka máme už třetí strik, takže možná si po těch 5, dneska ať se to asi vylepšujeme to trošku reputaci, sice furt máme jenom party, jo, teďka se nám zase trošku dobije baterka, ale my tady máme kamu dalšího, je to,
Oh shit, ta baterka se nám musí, aspoň na 60% se nám musí dobít. To říkám, já prostě ani... Ne. Tak ten musí být náš lidi. Ten nebude hnedka. Oh shit. Kámo, to je Freddy. To si děláš sardu. Tak pojď, tak tady mám. Hej, toho musíme chytit lidi. Toho fakt musíme chytit. Já si tenhle... Má se něco přejat. Tak a tohle je klid určitě. Zase jsem se lekl. Freddyho jsme nechytili, už je u nás, ty kráso. Máme málo baterky jako celkem. Takže Freddyho chytím snad příště, pokud tady není teďka. Ale... Ne. Počkej, to je Foxy, ne? Kámo, to do sotva vidět, ale tady někde. No tak ne, hoši, tak já mám 7%, já jsem tak mě vystráž. Já jsem měl baterku, to se nedá. Mám 200 partů. Co s těma partama můžu dělat, to mi taky určitě jako raďte. To tady můžu jako nějak do něho hrvat nějak, ne? Hele, tady můžu něco equipnout. To vůbec nevím, co je, takže to určitě můžete taky napsat do komentářů. Fakt lidi se nebojte mi radit tady v komentářích, protože já to fakt budu potřebovat, jelikož tu hru mám třeba jenom 2 hodiny tam nahraný, takže fakt se mi to bude jen a jen hodit. Jaká stena tady v okolí žádného nemáme, to je ten až tady někdy takhle vzadu, no, takže na to máme čas, takže mezi tím se nám době. Už máme 83%, OK, tak to jsem tak čekal, že bude až takhle rychlý. Ten animatronik se teďka hodně přiblížil. Já si myslím, že to bude Freddy, jo. Jsem na něj ready a je tady. Tak jo, teďka už to nasměl být fail. Ne, to není Freddy. Co to je? Já si možná zapnu baterku pro výsledu. Tady nejde. Tady ho ani špatně vidět. Tak to přesouvá, jako. Pak si musím hodně dávat pozor, kam ho jít. Dobrý klid. U toho Bonio mi přijde, že já to dám fakt jako hodně často ten klid, jo, ale u ostatních moc ne. Tak asi, že je tady. Oni jsme už chytili asi dvakrát, ne? Tak tady tohle jsme videu zhruba. Já nevím, já to jsme tady mluvit, protože pak se mi soustředím. Fejko je to. Hej, ta baterka strašně rychle ubývá, dělej už. Teďka to hlavně stát na, jako nepadne každá nejpůj, protože když budeš ubývat 10% baterky. Oni to tady, Zase jsem to chtěl pikl, oh my god. Bys fakt mohl vyvinout, protože už ty baterky nemám zrovna moc. Držím se brz od toho, ale prostě už to není. Tak ani jde tady. Tady je, takhle. Přesně na svou boxu, a to je, jako máte fakt dobrý, jako dobrý ušet na kameru, takže v pohodě. Já nemůžu mít tu baterku, protože tam je fakt strašně vyčerpává to, takže já to teďka musím riskovat. Jo, teďka je tady. To je jak dlouhej boj. Oh shit. Já nemám baterku, oh shit, musíme jít pryč, musíme si trošku nechat dobit baterku. To snad nám neuteče. Kámo, tohle stojí jak dlouhej boj a máme tady ta další animatronika, další dva animatroniky. Oh my god. To prostě já si pak potřebuji takhle lidi dobit baterku, protože... ale on mezi tím zdrhne, no, takže bod nám utekl, nevadí. Máme tady dalšího, na kolik mám? Já nevím, já tam budu mít strašně málo, ale toho strašně málo, té baterky. Já fakt musím jí využívat tu baterku, ale... Oh my god, takže mi píšte určitě nějaký dobrý taktiky do komentářů, protože ale... 13%, to si děláš srandu, to nemám šanci dát. Já jenom zapnu baterku a už budu 9%, že jo, protože než to. Tady někde je. Fejku, ježiši. Pojď. Bez baterky, kam? V životě jsem měl žádný, ano, to bych tam prostě jako takhle s malou baterkama. Tak pojď. Endoskop, teď jsem na čistě, jak jde. Už to je nemaj endoskop, to dobře, to přece musím chytit. Tak pojď. Už jako máme tam malý střih. Tak to je kámo, jaký agresivní tí jebe. Oh shit.
Tak tady to jsou jak dlouhý fighty, že máme 3, no vlastně 0, že protože nás zabil ten Fox. 13% baterie, což OK. Tak já jsem to třeba zvládal jak šel jenom s 13%. Proč to došlo i u toho Foxy, je to krásně. U toho Foxy jsem pak vyčerpal, a u toho Bohu jsem vyčerpal ještě moje baterky. Tak máme co pilovat, no. Já nemám baterku a mám kolem sebe dva animatroniky a jeden je... Jasn... a dost. Přeď, co ty, teďka dej tady za můj vodvou, protože mám 16% a já... Ježiš, ty zase číká, ne? Teď číká, já mám 16%, tak to je fakt úžasný. No, když chodí, tak ona dává i tady jde. Ale tak aspoň víme, že kde je. Když prostě zjistím, kde je, tak je to už jako nevka lepší, jo, ale... Co si úplně... Tady proč prostě nemůžu vyběhnout hned, takže mám málo baterky, ale super, máme štěstí, tak víme, kde je. Oh shit, takže já musím říct, že já to mám strašně pozdě, ale naštěstí mi to furt uznává. Příznaky, super, to nevím, jestli, co mám dělat, když mám ty příznaky, a ono je zase tady takhle autistický pilný. Co s tím furt majest, aby to koupilo? To se naučím, tady to akorát se to učím. Teďka zase v šatně. A dost. Já se to fakt musím naučit rozeznávat, jakoby. Ta byla hodně blízko, ale dobrý, máme ju, pohodě. Pojď ke mně, bez problémů, že tak jo, a teďka si dáme to ještě jedno animatronika. Musím říct, že jsem se fakt jako zapotil, no. 12 partů, ale chtělo by to ale dropnout i oblek, jak prosím nechoďte ke mně, mám strašně málo procent, já si potřebuji dobit aspoň těch 10, ani můžu šokovat, jo, ale těch 20, abych mohl šoknout dvakrát, aby bylo nejlepší. Jo, special delivery is almost there, hej. Oh my god, proč já? Tak jo, jdem tam, 19%, oh my god, já jsem potřeba ještě trošku. Tak teďka jsme přijde. Teďka to na první pokus a zase tady čeká. Podle zvuku teda aspoň. Monitoru. Tak to fejkuje. Teďka fakt si musím na 100% jistý, že to bude ono. Oni? Co? Počkej, já to, že to byla... Počkej, tak teďka jsem fakt zmatený, proč to... Já se fakt asi v těch zvukách nevyznám. Počkej, tady někde je to, ne? Já to fakt teďka nemůžu vůbec vidět. Oh shit. Jak se mi teďka... Kámo, ona byla úplně jde jinde. Ještě, že jsem viděl ten zvuk, kde je. Oh my god. Dobře, teďka jsme to dali a teďka dáme poslední animatronika, protože já chci prostě chtít Freddy dneska. Oh shit. Oh shit. Ne, lidi, ne. Jaká je na tohle jsou sakra šance? Každopádně my se teda nebudeme zdržovat, my jdeme teda chytit poslední tady jestli jednosti dvou animatroniků. Já fakt doufám, že mám nějak hodně té baterky, jo. Kolik mám baterky? 11%, já fakt potřebuji baterku. Já teďka nevím, nejsem si jistý, jestli vám i třetí fight, jenom prostě s tak malou procentem, po 20, tak tady někde. A naštěstí teďka, jako ty vidíte, zde je zhruba. Tady toho barbělu si nevšimujete, to se prostě jako nemám čas to chápat, že to je karanténa. Já bych ale chtěl přejít hlavně na to, abychom chytili toho animatronika. Vůbec nevím, kde by to mohlo být. Možná zase endoskeleton. To jsme téměř už přidutáhnout, třetí místa. Tak zase fake, ale nevypadalo to ani jako jiný animatronik, takže to možná bude endoskeleton. A teďka ho zase vidím, že super, super. Tady to začíná hodně dobře, ale nechci to nějak zakřítovat. Jo, je to endoskeleton. OK. A já mám fakt pocit, že ty klíče dávám fakt strašně, ale strašně pomalu. Oh, přizrak. Určitě mi taky napište do komentářů, jestli tam přizrak tak něco znamená. Protože to fakt nevím, to jsem ještě nezjistil. A tady máme zase. Proč hej, proč jsou těch endoskeletní tak strašně agresivní? Tady někde. Tak pojď, a už vyběhni prosím, ať tě mám už za sebou a můžu to ukončit, prosím. Tak pojď. Tady to video možná bude extrémně dobrý. Ikon mi jako napsal na videu a my jsme chytili do toho endoskeletona a byl ještě daleko, takže... Lidi, my jsme dali 3 fighty jenom po 20% baterky. Já si myslím, že tady tohle je pro dnešní video fakt dostatek. Já vím, jsem začátečník, jde to strašně vidět, každopádně od toho jsou komentáři, takže jde to do komentářů, mi můžete radit.
co mám dělat třeba s těma přizrakama, jak se teda můžu vylepšit, jak můžu třeba, když je teda moc nevidím bez té flashlightky, mám málo procent, tak je můžu vidět a prostě všechny rady, co vy máte nazbinaný, můžete teda psát do komentářů, když budete dolů, tak můžete z odnosu nechat odběr, jestli to nečeká pouze tady nový a baví vás tady takhle videa a i ostatní videa na kanále, na které se teda už tady podívej, pokud se nudíš, že jsem ta karanténa, takže nemáš co dělat, že jo, takže se podívej a budu moc rád, když tady teda dáte těch 3000 lajků, abych teda mohl tady z toho udělat sérii, protože ta hra mě baví, mám chuť se v tom zdokonalovat. A taky teda musím říct, že mi teda jako hodně je příjemný, když jako u toho videa můžu stát, je to takový víc, že jsem volný, chápete? No prostě mě chápete, je to jako mega příjemný stát u toho videa, aby takový jako volnější než stát, aby být jako fixovaný na tu židli. Ale to je teda všechno už pro kecání, to video už teďka musí být přes 20 minut. Doufám, že jsi to editoval, nějak se stříhal a u dalšího videjka.